Ahoj, já jsem Jiří z Černoboru a rád bych vám řekl něco o svátku Tubišvat. Tubišvat znamená doslova 15. ševat a je to židovský nový rok stromů. Rosh Hashana Lailanot, jak název napovídá, slaví se 15. dne měsíce ševat. Vzhledem k luni solárnímu, to znamená řídícím se dle pohybu slunce a měsíce, charakteru židovského kalendáře může Tubišvat připadnout na období od přibližně půlky ledna do poloviny února občanského kalendáře. V judaismu je věk stromů důležitý při určování, zda z něj můžete jíst ovoce. Ovoce ze stromu totiž nelze jíst první 3 roky a ovoce, které vyroste rokem 4., slouží jako oběť. Věřící tak mohou jíst plodiny stromu až od 5. roku jeho věku. Tubišvat je dnem, kdy strom o 1 rok zestárne. Patří mezi takzvané menší svátky a není zmíněn v Tóře, tudíž pro něj neplatí zákaz práce ani další nařízení. Badatelé věří, že tento svátek vznikl původně jako zemědělská oslava jara v Izraeli. Avšak po události zničení 2. chrámu v roce 70 občanského letopočtu bylo mnoho židů vyhnáno a svátek v původní podobě zanikl. Časem někteří židé pociťovali potřebu se symbolicky svázat se svou domovinou a Tubišvat byl způsob, jak tuto potřebu naplnit. Časem vznikl nový rituál, Seder Tubišvat, slavnostní večeře podobná Pesachovému sederu. Během večeře jsou vypity 4 poháry, následovány odříkáváním modliteb. Poté se konzumují plodiny, kterými dle Tóry oplývá izraelská země. Pšenice, fíky, datle, ječmen, olivy, granátová jablka a vinná réva. Některé rodiny mají během svátku hostinu o 15 chodech, z nichž každý chod obsahuje 1 potravinu spojenou s půdou. V dnešní době je Tubišvat také svátkem ekologickým. Židé považují tento den za možnost připomenout si svou povinnost péče o přírodu. Mnoho Židů se účastní výsadby stromů nebo posílá peníze do Izraele Židovskému národnímu fondu, aby zasadil strom v Izraeli. Tento zvyk je od svého vzniku v 70. letech stále oblíbenější. Postupně nabývá na symbolickém významu a napomáhá ke kultivaci izraelské přírody. Děkuji za pozornost.